MS Pac-Man je hra na Lynx. Zřejmě to bude teda druhý díl Pac-Mana s Pac-Manicí. Mám tu bambuli na hlavě, neboli tu mašli. Tak předpokládám, že to můžu pauznout. To nemůžu pauznout. Teď každá hra na Lynxu šla pauznout. Tadle ne, no. Zmáčkni joypad, aby si změnil něco. Nevím, jak se mačká joypad, ale tady si změním nějaký bludiště. Nevím, co tam bylo na začátku, asi to. Dám si tam tady to. A ono je to bludiště na celou obrazovku, co jsem nečekal. Jsem myslel, že to bude posunovací. Tady je to nějaký divný pohyb, nějaký takový jako gumovej. Ale ona tam chodí, ta ovocná věc. Ne, teď už to nechci. No, to vlezlo ke mně, stovka. Dvě stovky. To nezáleží, kolik jich sežeru za sebou, ale jako celkově. Takže, ne, zase dvě stovky. No k tomu. Hele, žrádílko, to chci. Jsem to měl jít naproti, spíš než abych to sledoval, to už nevím. To jsem viděl, že váhají. Já jsem zatočil dřív. Ženu. To se dvě stovky. To je asi podle toho, jaký druh toho ducha sežeru 400. A sakra, věděl, že už mi to nevíde, ale stejně jsem to chtěl risknout. No, to už mě nezastaví nikdo. Tak, teď bude stejný bludiště. Bude. Furt stejný bludiště. No. Jako v jedničce. Mně přijde, že je to nějaký zpomalený, že jdu to i pomalejš. Ty kostičky, a kuličky, nebo co to je. Jo, šel si po mně, tak teď tě sežeru za 200 červenýho. To je nějaká speciální Amiga jahoda. Myslím, že půjdou po mně, tak jsem to sežral a oni jdou klidně jinam. Jestli tady mají taky každý tu jinou povahu, ten duch. Jako v originálním Pac-Manovi, sakra, tak to bylo těsný, ale já jsem rychlejší než oni, tak je to ještě dobrý. Ale jak jsem naposled hrál toho Pac-Mana z hracích automatů, toho úplně šílenýho. Tam oni byli klidně rychlejší než já. Tak se mi nedalo ani utíct. Do prčic, no, se na mě spolčili, obklíčili Au, Gimur. Amigácká jahoda. No jasně, to je level. To je první level, druhý je stejný a potom by bylo tohle a to už je jiný level. Vždycky, jo, to jsou tři levely stejný. A pak dva. A pak dokola. Option mám zmáčknout, abych změnil nějaký score. Jo. Option. Nějak změní úplně a rozšíří. A tady si zobrazím high score. No to je to, co jsem teď nahrál. Aha. To je asi všechno. Takže zkusíme tady to natažení. Ježišmarja, co jsem si to tam dal za level? Já už mám všechny ovoce. To se to ani nechce hnout. To už nestíhá. Mám víc času na rozmyšlenou, než to vyžeru a pak už to pojede zase rychle. Sotva to leze. Do prčíc, já jsem už jsem, dopředu jsem zatáčel dolů, ale ona tam byla ještě díra, takže mi to zatočilo dřív. Kruci.
připadá, že ten Pac-Man je nějaký hrozně malý oproti těm duchům, ale nemůže být, protože všechny se vejdou do té mezery akorát. Ale oni jsou širší. Nebo nejsou? Musí být širší. No, já když lezu nahoru, tak tam mám mezery po stranách. A oni ne. A sakra, to nevypadá dobře tohleto. Jdu radši na druhou stranu. Tady si sežeru bonus, hezky si počkám. Pojď sem. Na 200. Na 400. Už se to začíná rozjíždět. Už je tam málo kuliček. Nebo otázka, jestli mám radši, když mám tu nesmrtelnost, jestli mám žrát ty nepřátelé, nebo jestli mám radši vyžírat ty tečky. Já bych řekl, že mám vyžírat a já už nemám bonus. On se normálně vrátil. Parchan, co to je tohleto? On šel nějakou uličkou a pak se vrátil nahoru. To měl přece dojet až někam teprve. Takováhle pokročilá inteligence. To... teda. Dáme si první level, ať je to jednoduchý. Tenhle natažený. No, vypadá to strašně teda. To se to pomalí. Ale zajímalo by mě, co se stane, když dohraju ten těžkej. Počkej, to žrát nechci ještě. A to by se mi mohlo povíst, protože se mi to skoro povedlo. To nebyl dobrý nápad. Ale přesto se vydám sem dopředu. Kam jde ten žlutej? On po mně vůbec nejde, nebo tam něco vymýšlí? Se zkouší nějakou pokročilou inteligenci, to teda si neskoušejte tohleto. No, sežereme ovoce. Asi nesežereme, mě to vůbec nejede. Sežereme. Tu prčic, ježiš, já jsem chtěl zatočit dolů k bonusu, ale teď tak vlastně jsem to chtěl udělat takhle, no, že to je lepší. Je tam nějaký bonus, to chci. Blbej žlutej mi vlez do cesty, on nejde vůbec po mně a pak mě to takhle zabije. Já jsem chtěl ten blesk, sakra. Ale ono by to asi nic neudělalo, to by bylo jenom vlastně nějaký body. Já jsem třeba čekal, že by to udělalo blesk, že by všichni zhebli, ale to těžko. Ale nemůžu čekat od téhle hry, si myslím. No, ovocíčko, pojď sem, proč já jdu pro nějaký blbý ovoce, když tady pak zařvu. Ještě nemusel žrát, že si půjdu pro to tamhle. Tady je tečka. Dvě tečky. Tohle už bych si vzal. Sakra. Aspoň jedno. Proč je žeru pro boha? Proč nejdu pro těch... po těch kuličkách? Úplně zbytečný. Teď nabírám nějaký body. No a teď už to dám. Už to pohoda. A je to. Že jsem si je mohl požrát, ale... ježiš, ještě šilenější barvy. Tohle chvíli se to nehne vůbec. To je ale zajímavý, jo, protože tohle je jenom 2D hra, kde chodí nějaký duchové a nic. A přitom to zvládá i 3D hry. Tak tohle by to mělo zvládnout úplně... ani by nevědělo, že to něco hraje. To je nějak blbě na programu. Je jahoda. Pojď sem. Do prčic. Ještě, že po mně nešel ten modrej. Už by bylo po mně. A už se to začíná rozjíždět. Nepůjdu teďka já po nich, ale normálně si to začnu vyžírat v klidu. Teďka sleduju růžovýho. Blesk. Hle, co to by bylo nahoře? A k čemu to je? Nedostal žádný prachy. Prčic, kam teď? Jahoda. Jsem chtěl jít původně úplně jinam. Dole, doprava, už ani nevím, kde je levo a pravo. Ale když tam byla ta jahoda, tak mě zlákala. Všichni se mi rozutečou, když jdu. A je to. A co ten blesk? Co to? Tak to jsem nečekal. Film.
Hele, Pac-Man a Pac-Mančice se setkali. Už to zase se to nehejbe. To je strašný. Ještě ty rohy těch úzkých plošinek vypadají jako, že jsou tam taky k sežrání ty tečky a oni to jsou konce těch plošinek. To je vlastně skoro všude. Trošku to mate. Tak vysím, vyžeru si tady to, co tady nechali. A na druhou stranu, když... Hele, další blesk. No počkat. Jak další? Oni mi ho sebrali tam ten původní. Ne, mě tam zlákal blesk. Ani nevím, k čemu je, hlavně, že jsem se kvůli němu zabil. Ne, mě nenechají ani tady truchlit nad mojí smrtí a už musím hned hrát. Já jsem tady vždycky namířený a nikdo nejde. Růžový. Teď mi asi nevystačí tady ten bonus. To sežeru. Když tohle to prošel, možná to projdu. A 400? 800? Dobrý. Proč sakra ty zdi jsou nabílený na tu stejnou barvu jako tečky. Proč to není trošku odlišený? Asi si to už vemu, už po mně moc jdou. No to mi šel naproti, hezky do huby. Ale z nějaký pavouk, to bych asi sežrát. Tam ještě nepůjdu, to byla chyba, že jsem tam ještě nešel, měl jsem tam. Rozjíždí to jak Space Invaders. To taky ze začátku je zpomalení. No, sakra, mám takový tušení, že tohle už nedám, už jsou na mě nějaký zlý. No, mám poslední bonusák. Potřeba někoho sežrat. Tak, ale to je fakt málo. Poslední, no to jsem přesně čekal, že ten parchant tam zahne. Nejsou úplně blbí, jajajaj, naopak, oni tam mají zase nějaký svoje strategie, co dělat. Aby to nebylo tak jednoduchý, doprčit se to nevemu jedním vrzem. Teď mi tam někdo půjde naproti, že jo, samozřejmě, že jo. A jdu pryč, a jdu někam úplně pryč. Aha. Docela vyplatil, skoro se tam objevím, kde jsem potřeboval, ale je to. Jak to, že nemám další intro? Potřebuji další film vidět. To už asi neuvidím, mám poslední život. Oni si tam blbnou někde nahoře, teď zjistili, že jsem dole a už jdou po mně. Už teď na mě zase budou zkoušet ty svoje triky. To trošku požrat, sakra, to nějak dlouho nevydrží teď už. No jasně, já žiju, já ho sleduju, jsem z toho na větvi, já jsem nechtěl, já jsem chtěl jít pryč od něj a furt se přišel za ním, místo toho. Se otočili role, na to jsem nebyl vůbec připravený. Počkej, asi tam nám poslední level. Preclík. Počkej. Takhle přehodím na to menší a dám si tam poslední, což já nevím, tohle je asi první. Takže banán bude poslední. Asi jo, nahoře jsou všechny, takže když tohle to dojedu, tak se něco stane, možná. Ne? Jsem zahnul dolů, ale pak jsem si to rozmyslel.
No, oni hnedka blikají a už se hnedka se vrátí do nezabitelné formy. No, tak to nevím, jestli dojedu. Jsou zlí? Já ani nestihnu dojet, abych je sežral. Jsem chtěl jenom zajet dolů. Tisíc, což je za banán. Takových peněz. Prčic, kam teď? No, to asi nevykličku, musím tady takhle na druhou stranu. Tím se trošku srovnám, vždycky. Tady jsem. A nahoru, mám to. Tak další stejný, že jo? Když budou asi ještě dva, no to asi nebudou, protože umřu. Ne, sem bych měl jít, tak. No, nemám šanci nikoho sežrát, oni strašně rychle začnou být tu smrtelný. Do prčic, to už bych nevybral, ze všech stran šli. Tak tady jsem skončil. Na mě nešel, byl ještě hodnej. Vůbec nemá smysl si brát tady ten bonus. To vlastně hraju celou hru bez bonusu. No, oni chvíli jako se bojejí. To je ta změna. Ale že bych je sežral, to ne. Teď jsem ho vychytal. Teď asi vychytají oni mě. Jo, takhle, oni nechodí přes tu obrazovku. Jak to, že choděj? Oni chtěli jenom, abych si to myslel, že ne. Vždyť se předtím otočil a nešel tam vůbec. No. Už jsem to skoro měl. To asi nedohraju. I když začnu na banánu. Ještě to zkusím. Hnedka zahnu dolů tady, to je takový těžký, taková slepá ulička. No prčic. On si mě nevšímal. Ještě není naštvaný. Tak ten milimetr, ten pixel mi tam mohl dát ještě k dobru. Zrovna jsem ho chválil, no. Takhle to dopadá, ale banán za 5000. Já ho nechci, já ho chci. Tak. Nepřítel šel na druhou stranu, tak jsem se rozmyslel, že na jednou ho chci radši. Ha, sežráno. Třeba asi se neobjeví a nepůjde přímo mě do chřtánu. Prčic, kam to lezu? Nahoru jsem dával, ale už pozdě, no. Prostě nedojedu tenhle ten nejtěžší level. Já jsem ho minule dojel vlastně, že jo, jednou. No, ale pak je tam znova, no. A znova už ho nedojedu. Teď už ho nedojedu ani na poprvý. Dalších 5 litrů, i kdyby mě to mělo stát život, hele. Mě to dalo život. A teď mě to sebere. Ne, já žiju. Žiju. To vyklíčkuju. Červený se nebojí chodit skrz. Jak to, sakra? Že by jenom červený chodil skrz? Máme ještě bonus, sežeru. No, ten se akorát objeví přede mnou. Zabije mě, možná by mi to vyšlo. Oprčit, sakra, krucinál, už jsem to měl. Jsem myslel, že on tam zahne a on vždycky zahne tam, kam já nemyslím. Tak jsem tam klidně mohl jít. Takže hlavně neblbnou tady na začátku. Já začnu úplně stejně. To mě zajímalo, jestli chodí oni furt stejně. Když já začnu, takhle červený jde doleva nahoru. A růžový dolů. Tak schválně příště, až to budu spouštět. Jestli si tohle zapamatuju. No já jdu tím vyžraným samozřejmě. Úplně zbytečná cesta. To nebyl dobrý nápad jít sem. Ještě, že ten modrý je blbej. Ajajaj. No tak tohle byla regulérní smrt. Tomu se nedalo vyhnout.
nějaké obklíčej, tak mi to tolik nevadí, jako když do nich najedu dobrovolně já. Tohle nevím, jestli mám žrát, když tady nikdo není. No je to jedno, že když třikrát bliknou. A stejně jsou zase živí. Já jsem to tušil a ještě jsem měl chuť. Já jsem chuť žrát. Jež, všichni se na mě seběhli. Game over, no. Sakra. A tohle je plynulej nájezd toho loga. To je pěkný. To je zajímavý. Takovýhle zoom to umí rychle, plynule. Ale tady statický tečky to neumí. A tady jsou ty zdi natřený jinou barvou než tečky. Tečky jsou růžový a zdi jsou modrý. Šel úplně jinám, ten červený, než minule. Takže oni si chodí náhodně nějak. Mají vlastní mozek po každý. Ale banány sko, o 5 litrů. A modrý taky chodí skrz, všichni chodí asi skrz, jenom se mu nechtělo. Jaj, pryč, tady někoho to odradí projít skrz level, jo, červený zase odvážně šel. Žereme, to jsem ani nechtěl sežrát, bylo mil. No, tak ten banán mi to nejdřív mohlo taky dát, měl bych život. Potřebuji banán, abych měl život, to je pravda. No a co teďka, sakra? Ježíš, červený si tam chodí i dobrovolně, skrz mezi ty levely. Dvě tečky, oni se tady kempujou. No já jsem přesně věděl, že tam zahne. Už jsem zahýbal doprava, ale to mě ten nepustili. No, takový problém ochrá hryznout. Teďka rozhodně potřebuji banán, abych měl aspoň jeden život, což stejně nedám. Kdybych měl plný počet životů, tak by to bylo taky sporný. A je to. Tak závěrečný film neuvidím, si myslím. Tady můžu dělat, co chci. Ale na tu nejtěžší to nedám. Ale počkat, mohl bych to dát na tu nejlehčí? Ale vlastně to jsem dal, že jo? Nebo nedal? Aby se změnilo. Já jsem to dal jenom jednou. Zkusíme to. Jestli tam bude filmeček, když se změní bludiště. Protože tady to už... Teď jsem vytrénovaný, jo? Tohle bude úplně jednoduchý. Že nebyly filmečky jenom v tom nataženém bludišti. Kolik to je za stovku, jo, zlatý banán za 5000. Třešní za stovku. Vždyť jsem měl bát, viděl, že tam jedu, tak už dopředu jsem měl bát. Prostě někoho sežeru. Akorát zdržuje, mohl jsem být už nahoře. Se třešně kašlu asi. Tak se to tady nějak komplikuje. Radši si tady vemu bonus. To bylo těsný. No. A to těžší, než jsem si myslel, ten první level. A když tenhle dojedu, tak by se teda mělo něco stát. Nějaký filmeček. Snad, doufám. Trošku se bojím, že se nestane nic, protože trošku jsem riskoval, ale chtěl jsem ho sežrat. Jo, tam jsem nahromadě, to by se žralo. No, všichni se rozprskli tady. A zrči klíč, tady nahoru. A dvě stovky, no, to je vejvar.
něco se nahromadě. Hele, mňam, mňam. Tak trošku prořídli na chvíli. Doufám, že se nevrátí naštvaný, o to víc, jako v některých hrách, možná i v Pac-Manově jedničce. Jsem je sežral a oni se potom naštvali a byli agresivnější. A, akt 1. No, to je asi jediný, co uvidím. Končil jsem akt 1. A nebo je to po každý stejný? Už nevím, co tam bylo minulé za akt. Když jsem to náhodou dojel. Tak zkusím dojet ještě akt 2. To bude podle mě stejná animace úplně. Akorát tam bude akt 2. Nebudeš zdrhat, sežeru tě a hotovo. Ne, tam nejdu. Tam jdu, když jsem si myslel, že ne. Sledoval jsi mě, tak seš sežraný. Stejně motej, když jedu. Červený. No, teď zdrhaj. Je, něco ke žrádlu. Za 300 asi. Za 5 dokonce. No, to začíná být dobrý. A sakra, došly mi bombony. On se mě nebál vůbec, když byl blikací, do prčic. Jsem čekal, že to otočí ještě, když se vždycky bojej. Čekám si na druhou stranu a tam je dvakrát hryznout. No vlastně, jestli tam budete jezdit navzájem, jsem tam. Takhle takticky nalákám sem. Takticky projedu na druhou stranu a sežeru to a je v klidu. Tak. No jenže teď mám jeden život a na ten život, ale já dostanu další. Až budu mít 10 000, že jo. Takže bych měl dokázat. Jo, mám život. No teď ještě tohle to dojet teda. Já si myslím, že se mi to nepovede. To prčic. Už zase rychle blikají. Hele, 700 za pavouka, nebo preclík, nebo co to bylo. Ježiš, já už si tady mačkám i druhý tlačítko, jsem myslel, že skočím, nebo hodím v obranu, nebo já nevím. Do prčic, ještě, že ten důle uhnul jinam, já jdu do jiného světa, tak. Prčic, dojdou mi bombony takhle brzo. Červený, já jsem sežral, dá chvíli pokoj možná. No, to moc dlouho nedal teda, on tam zajel a hned vyjel. To je jako normální, jsem myslel, že tam chvíli čekají. Ale musel zajet zpátky, no, nestačí, nemohu jenom pokračovat v cestě, no, teďka mi tady někdo půjde naproti samozřejmě. Ale, preclík, mě to ujelo před nosem. Čekat, tady počkám, prakticky. On to dělá zvuky, i když nejedu, to je trapný. Tak, a teď to dožeru. No, teď se předveďte. Akt 2. Cože? Žádný akt 2? No, tak neuvidím nic. Jak to, že nebyl akt 2? Já jsem chtěl cutscénu. A už mají na mě spadeno. Rychle, speciálku zežrát. On se nebojí, prostě on už ví, že mu to vyjde, tak se nebojí. Tady žeru nic, vzduch tady žeru. No, nějaký rajče, nebo co to je? Tady do toho bych neměl podle mě vlízt, protože se tady na mě spiknou, no. A už stačilo takový kousek. Mohla být další cutscéna. Čekat, tak já zkusím začít na jahodě. Ne, to je blbost. Musím začít tady. Ne, to je blbost. Já začnu tam, kde jsem skončil, to znamená tady. Na jabku. To by mohlo jít, abych ještě mohl dát. A navíc mám teďka víc životu.
což ráno, tohle mi nevím, to vyšlo. Jsem úplně tomu nevěřil. Jsem zahnul do blbý uličky, kam jsem nechtěl. Chtěl zahnout do tý bez bombónů. Rajče tam bylo, do prčic, ale bylo chráněný. No, tím jsem skončil se speciálkama. Tak jsem se tady nažral. Sežral jsem polovinu osazenstva, nebo většinu. Na to rajče mi nenechají zkrátka. Na to rajče chci. Nechci ho, dobře, už jste mě přemluvili. No, mi jde zase naproti a jdu tudy. Prčic, tam musí vlíst. Ne, oni tam furt polezou. Já musím počkat. Teď zastavím. A umřu, to ne. Tam půjde naproti, to nemá smysl tam líst. Já musím líst tamhle dolů, odlákat je nějak dolů a pak jít nahoru. Takhle. Žlutý je zákeřný, toho se bojím. A je to. Tak za chvíli dostanu život. Akt 2. Hele, nový film. Ženská mě pronásleduje. On jsem vlastně já, tak mě pronásleduje on. Furt to samý dokola. Přidali světelnou rychlost. A výsledek nic. To je jak dnešní filmy, jo. Člověk furt kouká, co z toho vyleze a ono nic. No, to žrát nebudu. Asi půjdu tady dál. Tady už to žrát budu. Nějak dlouho blikaj. Zase se nebojej. Já furt si myslím, že se bojej a oni se nebojej ani když blikaj. Tady je něco zeleného. Asi se zahryznu za 2 litry. Tak to bylo těsný. Ale oni se bojejí, ale nějak tak jako divně. Mně přijde jako, že když už vidějí, že jim to vyjde, že přestanou blikat těsně přede mnou, tak už se nebojejí v tu chvíli. Za chvíli mám život. Za 10 litrů. Čekaj, tak jsem nějak moc daleko. Už jsem u banánů. Já jsem se tam dostal. Jsem začal teda u... Sakra. Jsem začal u... U té brambory, nebo co to je? Taky pomeranč. No jo, to je vlastně tenhle level. Tohle ta ulička, to znám důvěrně. A sakra. Jsem nechtěl brát ten bonus, protože si říkám ještě, tady nejsou, no a... Najednou tam byli. Další banánisko. No mi nedovolej. No tohle. A takže to jsou jenom 3 akty, jo. Akt 1, akt 2. A tohle by byl 3. a konec. A počkat, co když dojedu ten dlouhý akt? To bude taky stejná animace. Mě se to přepíná tady. Teď si tam si dát tohle. Počkat, ale tady je každý level jiný. Tady asi ty animace nejsou. Tak to je o ničem. Ale mohl bych zkusit tohle taky. Jestli to prostě není po 3 levelech. Ať jsou, jaký jsou. Jestli tohle dojedu, jestli tak bude animace. Jsou zase stejně natřený zdi, to mě rozčiluje. Že tady těch teček o mnoho víc a oni jsou dokonce zdí. Ještěda. Jak jsem se tam zasek trošku. Kdyby ten červený šel dolů a nebyl blbej, tak by bylo po mně.
Hezky jsem je zežral. A ještě bramboru. Bramboli pomeranč, no teď se budem to žrát nahoru. A teď je po mně, on zahnul dolů ten žlutej. Já asi ani nedojedu, jak tak koukám tady ten level. Ale jo, ale bych měl dojet. Teď dělám zbytečný chyby, no. Když to tady vyžeru, pak mám ještě jeden život, to musím dát, kdybych nechtěl. Zase ten žlutej uhnul. Já snad budu jezdit za tím žlutým, protože on vždycky tam někde překáží a pak najednou uhne. Když si myslím, že ne. Tak klidně mohl jet. To nebylo dobrý. No já to fakt nedal. Mi chybělo kousek, jak měl život. Nebo za 5000 není. 5000 asi ne. Tohle musím dát. A ten poslední nedám. No. To bych se musel hodně snažit. A nevím, jestli by to zabralo. No, občas bych mohl mít štěstí. No. Takže jako vidím, že by to šlo udělat, ale ne, nevidím tam, jako, že mám šanci to udělat teď. Ale tenhle je jednoduchý. Musím se přeprogramovat tak, že když si říkám, ještě ten bonus nebudu brát, tak si ho mám vzít jako třeba teď. Teď normálně bych si ho nevzal. A udělal bych dobře asi, protože tady není co žrát. Prostě ty duchy vůbec neřeším, jedu si tady svoje. Já mi vlez do cesty, ale za to nemohl. Ty taky. Já si jedu svoje. Nezajímáte. A hlavně žlutej, až mi pojede něco naproti, tak klidně do žlutýho vědu. Že on uhne. Já to vím. Tady se předuší, no to je hrozný. Brambora. No, kdybych nešel po bramboře, tak bych si to vyžral tady krásně dole, co potřebuju. Sakra, tady není průjezd, ten je až nahoře. Potřebuji nutně, no to jsem zrovna úplně nutně nepotřeboval, mohl jsem krásně zahnout. O, no, tak jako nevadí to taky, tady si to taky požeru trošku, teďka udělám stejnou cestu jako minule. Oni jsou blbí. No. Ježišmarja, já jsem je chtěl nalákat, oni šli za mnou. Ten žlutej tam dělá úplně nesystémové věci. A tím je nebezpečný. Je nepředvídatelný. Tak. No, jdeme dál. Takže ještě tohle a pak ještě asi jednou. Takže to nemám šanci. Proč jsem to sežral? Protože jsem nemyslel vůbec. Ale to je někdy lepší. Nevím teda, jestli tentokrát to byl ten případ. Jsem dal nahoru a pak jsem si řekl, nahoru vlastně nechci. Ale už bylo pozdě. A on tam stejně zahnul, nechci to žrát. Tady se nedá hrát bez přemýšlení. Třeba u závodních her to je občas dobrý, protože člověk přestane přemýšlet a najednou mu to jde. Ale tady, já když přestanu přemýšlet, tak jdu žrát všechny ty bonusy, já to nechci. Hned ze začátku. Tak mám jenom jeden bonus, tak to je po mně. Teď mi přijde někdo naproti. V té dlouhé chodbě. Jak to, že to otočil do prčic? Otáčí směr chůze klidně. Preclík, ale ten bych chtěl, no jenže on jde úplně jinám. Potřebovalo 3000. Preclík asi není za 3, ne? Bude asi za 2. Je to tady moc roztáhný na 3 cesty, to nesežeru. Potřebuji takhle sem a pak nevím, asi dolů.
nechat zdrhnout a dožrat tamhle, dohryznout tamhle ten jeden kousek. Ne, tam jsem nechtěl. Je daleko, je v prostředku. Jsem si myslel, že tam půjde červený a nešel tam dobrý. Tak ještě jednou to samý, jo? Ne. No to tady nejsou filmečky, to se jim na to můžu vyprdnout. A nemám šanci ani to tady přežít, protože mnoha životů. Možná bych přežil na to, abych si vydělal jeden život, ale to asi tak všechno. Blíkají okamžitě. Ale tu rajče bych docela chtěl, že jo. By mi dalo nějaký prachy, by znamenalo minimálně litr, takže život. Takže když já to sežeru. Ale já to sežeru. Jo, takže život mám, ale že teďka už nemám žádný bonusy. A má ještě blesk. Nevím na co. Počkat, tlačítko. Já jsem zmáčkl tlačítko, já jsem jako blesk rychlej. Aha. No sakra, se nedá uřídit. Ale jestli mi to vyjde do konce levelu. To je super. Jste někdy za... Ne, mně to došlo. Doprčit, to je škoda. To mi ušahává záda. Ne, já umím zatáčet rychlejš než on, doprčit, žlutej. Žlutej zase, on je hodnej, on je se mnou. On dělá, že je s nima. Ale je se mnou, utíkám, abych mohl zatočit, kam potřebuju, ale já se ho vždycky bojím. Hele, akt 2. No, takže to je to pro následování, to známe. Akt 1 známe, akt 2 taky. A trojku neznáme, ani nepoznáme, protože to nedá. Nasaděj rychlost. A teď můžu rovnou umřít. Nula životů. Nemám tady vůbec... Hleda, že by tady byl blesk. Nemám tady vůbec žádnou výhlídku toho, že bych dostal další život. Možná za 20 000, k tomu se v životě nedostanu. Radši jsem se vrátil pro ten bonus. Asi je tady sežeru, koukám, že blíkají nějak pomalu, respektive vůbec ještě. Tady něco chodí, to si seberu, ono to odjede nahoru za žlutým, ale žlutý je hodnej, sakra, fialový není. Nebo růžovej teda. Já chci tady tu okurku. Za 2 litry. 15 000. 16 000. Blesk. Chci blesk. A zapnu ho a jedu a žeru. Vemu si bonus, všechno tady vyžeru. Blesky. Jsem si sežral všechny. Teď budu mít 20 000 a třeba budu mít život. Nebudu mít, no. Tak to jsem se radoval zbytečně. Ne, už mi to došlo do prčic. Tak teď je rozhodně po mně. Už nemám ani bonusy. No, tamhle je okurka. Kdybych si ještě sežral jako poslední věc, co udělám. Jo, sežral jsem si, ale vůbec jsem nechtěl. A sakra. Já ho pronásleduju modrýho. A sakra, se vrátil. No, tak to byl Pac-Man, protože já, když si to tady změním, jediný, co bych ještě chtěl, dát tady ten banán, no. A ten nedám. Ještě jednou můžu zkusit. Ale to už vím dopředu. Musím otočit, musím je začít pronásledovat, místo abych před nima utíkal. Otočil zase směr. Banán. 5 litrů, paráda. Ale mě zradil můj kámoš, on šel proti mně. No to jsme si nedomluvili teda.
To je vlastně dobrý nápad, aby takhle mohli udělat. Že jeden z těch nepřátel by byl kámoš. Chodil by na schvál vždycky tak, aby neohrožoval hráče. No, to by byla zajímavá věc. Ale další banán. Tady mě obklíčej. Zase mě zradil, on hraje proti mně najednou. Celou dobu kámoš. A teďka se ukázal. No, stejně jako v tom. Jak se jmenovala ta vesmírná hra, sakra? Wing Commander? Trojka, nebo co to bylo? Ten chlupatej obluďák, co tam byl hodnej a pak byl zlej. To byl můj nejoblíbenější a pak se z něj stal nepřítel. No. Tak to byl MS Pac-Man na Linuxu. Čekal jsem teda zase úplně něco jiného. Ty hry na Linuxu mě vždycky překvapí, že to vypadá jinak, než si myslím, že to vypadat bude. Myslel jsem, že to nebude na jednu obrazovku, že to na to má malý rozlišení. A že to bude normálně posunovací obraz. Ale je to na jednu obrazovku, dokonce si tam můžu zvolit dvě různé bludiště, jako na šířku, na velikost. Dokonce mezi tím jsou cutscény, tu třetí teda jsme neviděli, to by trvalo dlouho, než by se mi to povedlo a asi by se mi to nepovedlo, no, protože ono je to těžký, no. A když si vemu ten bonus, tak oni hned začnou blikat a už zase jsou živí, takže to vůbec nemá smysl je žrát. Ani to nejde vlastně stihnout. A ještě navíc ten level musím odehrát asi třikrát, aby byla ta cutscéna. Takže jako jednou bych to ještě dal, dvakrát nevím, možná, ale třikrát určitě ne. Je mi divný, že se to teda zpomaluje. Nevím proč. Že by každá ta tečka byl sprite, proč by to bylo takhle. Bych pak chápal, že je to pomalý, že je tam tolik objektů, no. Ale jde to udělat i jinak, že to... No nic, no, u takovýhle jednoduchý hry, takže by se to zpomalovat vůbec nemuselo. Je zajímavý, že ty nepřátelé jsou zase propracovanější. U toho původního Pac-Mana jsem ani nevěděl, dokud jsem si to někde nepřečet, ale já jsem to taky nikdy pořádně nehrál. Že ty nepřátelé mají různé taktiky, jak že se nechovají úplně stejně, nemají stejnou inteligenci. Ale tady to bylo vidět. Nebo aspoň mi to přišlo, jo. Třeba to byla náhoda, že ten žlutej, hlavně ten žlutej vždycky chodil nějak jako, jsem čekal, že když už ten žlutej vidí, že mi může vlízt do cesty a zablokovat mě, takže to udělá, ale on to mnohokrát neudělal, normálně si šel někam jinam úplně, takže kolikrát mě to zachránilo. A nevím, proč tam hraje furt ten zvuk, i když nežeru. Nebo i když nechodím, tak furt tam hraje ten zvuk dokola. Ale jinak jako docela zábavná hra. Dá se to hrát, kromě toho posledního levelu, ten je teda už hodně obtížný, ale zase aspoň to člověk nedohraje hned a když se v tom bude zlepšovat, tak asi by to dohrál taky potom. A jsou tam i různý bludiště, takže to není furt to samý dokola do zblbnutí jako v tom prvním dílu. A ještě navíc ty širokou úhlí, že jo, ty jsou úplně jiný. A navíc se tam dá sebrat ještě blesk, který je takový jako jediný power-up, co tam je, který mě dokáže zrychlit. A ovládání je v pohodě. U některých těch Pac-Manů je ovládání problém, že tam chci zatočit a ono to zatočí, až když zmáčknu nahoru. Třeba když chci zatočit nahoru, tak až když zmáčknu nahoru, to zatočí. Když jsem přesně v tom místě. Ale tady stačí zkrátka jet do strany a držet nahoru a až to najede na tu mezeru, tak to zahne samo. Takže já už můžu zatáčet vlastně předem a tím se dá utíkat před těma příšerama vlastně pořád. Když to, kdybych musel až zmáčknout přesně, když jsem tam, nebo přibližně přesně, když jsem tam, kde se dá zatočit, tak tím ztrácím vždycky nějaký čas. Nebo když jsem někde v rohu, tak počkat, až dojedu do toho rohu a pak teprve zmáčknu do strany. Tak tím vždycky ztratím nějakou milisekundu a on mě potom dožene ten duch, protože ten nikde nic nestrácí, ten jede pořád. Ale tady je to udělaný dobře, že stačí prostě držet už předem, kam chci zatočit a on tam potom, až tam dojede a zasekne se, tak zatočí, anebo když je tam ta mezera, tak zatočí. Takže ovládání úplně v pohodě. No ale jinak jako žádná věda to není, no, tak jako normální, jako
pohodová průměrná hra. No. Takže to byl Mrs. Pac-Man na Lynx. Já to teda ukončím a budu vylosovat hru na příště. A to máme tady. Tady máme Lynx. Tady odsaď ho odeberu. Mrs. Pac-Man. Tak, odečtu posílení platform. Až se to odečte, tak vylosuju platformu, ze které budu hrát. Nebo ze které budu losovat. A je to teďka zpomalený, protože já nahrávám ještě to video, co jsem nahrál předtím. Takže ho teď uploaduju, tak všechno, co šahá na internet, tak bude pomalejší. Takže co to bude za platformu? A bude to PlayStation. Takže něco z PSX. Takže odebrat. Vložit. Naládovat dokola a losovat. Takže hra bude vylosována právě teď. A bude to Tecmo Stalkers. Tak to vůbec netuším. To mi nic neříká. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si hru, teda platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo teda hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda PlayStation a Tecmo Stalkers. Vůbec nic mi to neříká. Připomíná mi to akorát techno. Já jsem znal vždycky techno jako muziku. Nebo znal, slyšel jsem o tom. Techno. Pak si začal říkat techno, to jsem vůbec nechápal, co je a proč. Jestli to s tím něco má společného. A teď mi tady dají nějaký Tecmo, ještě třetí věc do toho. Stackers. Kdyby to bylo něco logického, že by se tam něco stekovalo, jako dávalo na sebe. To se mi moc nezdá, tam těch logických asi moc nebylo. No. Spíš bych, no ale zase, když to je takový divný název, tak mi to spíš sedí na nějakou tu logickou. No. Tak uvidíme.